Takže kategorie 13 až 20 let. Jirka Hendrik, Luděk Kulánek a Ondřej Švaral. Pánové, díky. Takže Honza Vágr Knecht první místo, Matyáš Klum druhý, David Kontrák třetí, Daniel Mandis, Honza Nádvorník, Jaromír Modruška, Láďa Eliáš a Lukáš Ladma. Pánové, díky. Další závod je 26. 6. v Žamberku.
Matěj Skuzeba na prvním místě, druhý byl Dominik Paur, třetí Jaroslav Patra, čtvrtý Toní Kabát, pátý Nitě Marek, šestý Jirka Klešmí, sedmý Viktor Pražák a osmý David Šťastný. Ahoj, díky. Yeah.
takže Honza Šondrlík, Martin Červenka, Miroslav Kučera, Toník Novák, Petr Marčík, Marek Novák, Ferdinand Lidka a Marcel Skeda. Pánové, super závody, díky moc. 26.6. v Žamberku, je to neděle. David Pozdník, Honza Jílek a Radek Šťastný. Pardon, když je tady turtově na čtvrtém závodě, nemám moc dobrou stavu. Pánové, díky.
Pavel Vesta, Karel Kroupa, Milan Kašpar. Takže Roman Majer, Tomáš Jakl a Daniel Mandis. Pánové, díky. 26.6. v Žamberku, je to neděle, pozor, výjimečně. Thank you.
s juniorem.